New Hidden Catch je logická hra na hrací automaty, kde se hledají rozdíly ve dvou obrázcích. A není to nijak krásná hra, ani dobrá, ale z nějakého důvodu se mě zalíbila, až jsem ji musel dohrát a teďka si ji zahraju ještě tady. Jenom si budu muset přehodit v okno, abych vůbec něco viděl. No, takže takhle. Takhle ne. To se mi přehodilo to okno úplně blbě. Zase Windows si tady dělá s těma oknama, co chce, i když to člověk nechce. No, tak teď by to mohlo být v pohodě. Tak, korejská hra zřejmě. Hodím jeden kredit. A můžu jít na to. Takže já musím najít rozdíly v tom obrázku. A zakroužkovat je, než mi dojde čas. Ze začátku ten čas mám trošku delší, respektive ubíhá pomalu, takže je to v pohodě. Ale potom se to zrychluje a zrychluje. A ještě jsou tam mezihry každých 5 levelů. Takže co já tady najdu? Já si totiž... Tady si člověk musí všechno zapamatovat. Je tam strašně moc obrázků. A ty rozdíly nejsou vždycky na stejném místě. Jich je tam 5. No tak třeba teďka už vůbec nic nevidím. No tak to se dostanu daleko tady v okno. Co mi tady žádná vlajka nech... No tak v prvním kole jsem jeden nenašel. No tam nějaký prkno hnědý, takže mi tamhle dole zmizí jeden ten diamantík. To jsou životy. Když mi zmizí poslední, tak je po mně. Ale aspoň na konci mi to ukáže, co jsem teda neviděl a příště už to můžu vědět. Jenže příště právě to může nalosovat ten samý obrázek, ale jiný ty rozdíly tam budou, takže si musím zapamatovat všechny. Ono je tam třeba 10 a vždycky jich to náhodně vybere 5 z toho jednoho obrázku, takže pokaždý jsou jiný a než se to člověk naučí naspamět, tak to trvá, než to milionkrát zopakuje. Tady šutry, a tady to je asi navíc. Někdy jde občas cheatovat takzvaně, protože na monitoru, na rozdíl od CRTčka, je vidět někdy u nějakých obrázků, že je to jako ohraničený ten rozdíl, jak ho tam vyřezávali nekvalitně, tak je to hned vidět na nějakých bílejch plochách třeba. Takže tím se dá pomoct, což se děje ale opravdu málo. No, ještě jeden, no, tak ten už nenajdu. Tady je hodně rozdílů na tomhle, tady. Na tomhle vozejku. Takže tamhle vidím komín, tady okno, tam chybí, tady bývá otočená hlava, ta není, tady v tom okně nějaký bývá něco, tady ty boční věci, to jsou taky v pohodě tentokrát, natažený tady ty okna, a tady je bílej truhlík a tady není. No tak teďka bude speciální, nebude, až tady potom, po pátým, bude Pexeso, který se dá taky stíhat jenom chvíli a pak už je to moc rychlý, takže už se nedá podle mě. Bych musel být, já nevím, robot. No, takže tady má posunutý nohy. Tady jsou vidět trošku ty nohy, ty cheaty. Takový obdélník. Tak a teď je tady Pexeso a když ho vyhraju, tak dostanu život. Takže počkat. Kytka, had, papouch, had. On to není had, ale... Musím si to nějak nazvat. Mejdlo, opice, papouch, chocholka, opice, zebra, bota, zebra, bota, strom, chocholka, mejdlo. No, tak ještě mi zbylo skoro polovina času, to je úplně v pohodě. Jenže potom už se to nedá. Ještě chvíli se to trošku dá, taky záleží, jak se rozhází to Pexeso, jestli jsou za sebou náhodně. A nebo jestli musím přejíždět přes celou obrazovku a taky, když dlouho nedám dva stejný dohromady, tak ztratím tu krátkodobou paměť a už vůbec nevím, co tam bylo na začátku a vůbec to nedám, když by to bylo jednoduchý. Že ani na Pexeso nejsem expert teda. Tady dole ještě chybí prkno. Tato hra se nedá hrát tak, že by člověk byl strašně bystrej a všechno viděl. Do toho musí jít s tím, že prostě neví. Určitý věci nejdou vidět za tu krátkou chvíli, když to hrajete poprvé.
ale právě, když to neuvidíte, tak ono vám to na konci prozradí, kde to bylo. To je potřeba si zapamatovat a pak, když se to hraje po 150. znova, tak už člověk jakž tak ví, kde ty rozdíly asi tak byly. No a teďka já nevím, kde by mohl být ten poslední. Tady dole nic není. Tady. Ta hlaveň odhalená trošku. Tak osmý kolo. Je jich tam 50. A to 50 je extra těžký. A řekl bych, že až nemožný. Tam, když to nenalosuje nějaký jeden ze dvou, nebo ne, počkat, z pěti. Pět konečných obrázků. Počkat, tohle je zrovna taky docela těžký. Ještě tady mám dost času, ale asi to taky nedám. Tak na konci to nalosuje jeden z pěti těžkých obrázků, úplně nemožných. A dva z těch pěti jsou ještě jakž takž udělatelný. No, teď už asi nevidím. Tohle je jenom takový rozjezd, protože u toho hodně mluvím. A vysvětluji okolo, no tak sakra. Já věděl, že tam ty knížky, vždycky tady dole něco bylo, ale neviděl jsem ty knížky. No, tak tady jsou tyhle ty tři, tady se musí přesně, trošku níž. A když jsem jednou kliknul o milimetr vedle, tak už mi to neuznalo. A když se právě netrefím, tak mi to rovnou sebere život, takže to je hrozný. Tady klikat náhodně se nedá, to se nemůže. Nemůže člověk riskovat, že náhodně si klikne, že by se trefil, no to vůbec. Má 100%, no, skoro 100% jistotu, že ztratí život. Tady okna, bílý okna, polobílý okna, nic. Protože tady nic nevidím. Sakra, ono už je chvíli, co jsem to hrál, jsem to pařil každý den vždycky po práci. Několikrát. Takže už jsem to měl najetý. Ježiši, čára. Bílá čára pod oknama. A kytičky, tady máme něco, tady máme čáru černou a teď kytky. Tady ta kytka tam chybí. Tady něco chybí. Nějaký chumel, tři kytky. A tady jsem v háji, tady už to nevidím, už jsem dojel až dolů a nevidím to, nevidím. Ne, to není ono. To bude někde nahoře, ne. To bude někdo něco mimo kytka tady. Uf. A ještě bylo chvíli času. Další pexeso, to by mělo být boty v pohodě. V okno, srdce. Hvězda, pití. Mejdlo, srdce. Obraz, hvězda. V okno, srdce. V okno, obraz a je to. Tak, život. Já už jsem ztratil moc životu, to už se nedá. Na ten poslední level musím mít hodně, abych, když nenajdu všechny ty rozdíly, tak abych aspoň to přežil, když ztratím ty životy. No. Když tam najdu třeba tak 2-3, tak abych ještě přežil a tím pádem bych to dohrál, že bych to přežil. No. A tady něco se stromem. To všechno, aha, jsem chtěl hledat dál. Takže tamhle vidím vpravo nahoře v okno. Tady bývá střecha urvaná, ta tady není. Škoda, musím hledat něco jiného. Černý okno tady. Tady jsou rozpůlený šutry. Tady jsou dvě díry. A ještě jedna věc. Zase něco, co je naprosto jasně vidět a já to nevidím tady. Nad oknem čára. Takže tady nějaký větve jsou tady navíc. Tady se dá trošku čítovat. Ale nebudu to přehánět, protože tady to není těžký obrázek. Tady je tečka za kmenem. Tady díra na zdi. Já jsem se netrefil takhle trapně, no to je přesně ono. Vidím to, netrefím se tam. Ani jsem nemusel spěchat, to je nejhorší. Člověk, když má dost času, vidí ten rozdíl, kde je. A netrefí se na něj díky nedbalosti. To je nejhorší. Takže ztracený život, vyplejtovaný úplně zbytečně. Tady není napojená hadice, tady je přerušený displej. A tady to hadice vede přes a ne pod. Tohle nemám moc rád. Tady sice vím, kde jsou všechny rozdíly, ale občas nějaký nevidím. Tady chybí konec. A navíc jsou tady takový nepřátelský rozdíly, že třeba tohle to je tady navíc. Třeba tohle to je o trošku delší, nebo tohle je o trošku delší. A to se tak blbě poznává.
To říkám, že to tady neuvidím. Není to zrovna ono, že by to bylo delší. Nevypadá. Sakra. Pomoc. Tohle, že by to bylo delší, to není, ne? Vypadá, že ne? A tady? A tady? Šroub tam není. Uf. No, takže pek se sopa, pouchat, zebra, kytka, opice, chocholka, strom, mejdlo, kytka. Už jsem v háji. Už je to moc velká historie na mě. Mejdlo, kytka, opice, opice, chocholka to bylo, tak. Papouch, to nevím. Strom. Ale kytka. Bota, no tak už nestíhám. Já to stih. O, zázrak. A tady jsem to pohnul sám. No, dlouho nebyly dvě stejný a to už neudržím v paměti. V takové rychlosti. Tak, co tady bývají dvě zlaté stránky. To tady není, tady chybí příčka. Tohle to je další prkno. Tady je mezera navíc. Tady není čudlík. R je v obráceně. Někdy to jde poznat i z té logiky, že tady když vidím v obráceně R a není to na schvál, vím, že to není na schvál, tak už ani skoro nemusím koukat na druhou stranu, jestli to tam opravdu je taky tak obráceně nebo ne. Tak co to tady máme? Tady nějaký ty bambusy otočený, tady nějaká tečka navíc. Tady odpad, potom tady býval takový čudlík nahoře. Tady ten zvonek, jo, zvonek. Ať já už si pryč, tady z toho, jo, tady je dvojitý sporek, to jsem ani nemusel koukat. Na druhou stranu. Osmnáctka. Tak tamhle vidím přeškrtnutou vlajku. Něco s těma komínama tady určitě bude. Jo, tady ten chybí. Teď tady ty okna jsou bohužel v pohodě. Tady to je špatný. Tady bývala střížka, tady chybí střížka na druhé straně. Tohle jaký dobrý, občas to tam není. Tady úplně dole nic není, ale já to nevidím, to další, to není dobrý. Co tady ty okna, tady chybí okno, jo, dobrý. Bylo těsný už, tohle v pohodě, vlevo nahoře vidím. Kytka tady chybí, vlevo nahoře, delší stínítko. Potom tohle to občas vede v opačným směrem, tady to chybí plně ten podstavec a tady je židle, nemá tu příčku. A je, tohle nemám rád, kytky jsou těžký. Tady se musí hodně zkoumat, nejde použít logiku jenom, musím opravdu porovnávat, co je a není na jednom a na druhém. Tady je něco jinak. Tady bývá přetržený ten stonek, nebo co to je, nebo jak se tomu říká. No a tady je tenhle dobrý, jsem pryč z toho, fuj, pryč. A je. Srdce, obraz, boty, v okno, srdce. Tak to se má, je moc dlouhý. Mejdlo, hvězda. V okno, hvězda, mejdlo, hvězda, doprčit, no. Srdce, no, to bylo okno, ne obraz. Srdce, dobrý. Tohle ještě jde, až tam budou takový zelený, tak tam už je, tam končím. No, jsem ale končil už i tady, no. Tak, co tady máme? Čísla jsou v pohodě, vypadá SKMB ON KVC NF NO, to je blbě, SKBC SK, tohle blbě, tak a teď slova. Tady asi nebejvá, kunz, j, k, brak, smit, m, turkote, chute, tady je t v obráceně, Jansen, e, m, k, jak to, že tady není nic blbě, tady chybí d, a jestli to není konec, je, tak by bylo po mně. Tohle by taky mělo být jednoduchý. Slepice, na krku nic nemá, tohle je otočený hrnek, tady chybí žička, neboli lžička, ne žička. Tady nějaká ryba, nebo co to je, to ani není kolikrát poznat, co to na tom obrázku je, protože to má tak nízký rozlišení. A tamhle chybí prostřední okno. Střecha je tam divná. Jak to
No, když jsem to věděl, tady je divná střecha. No, tam nejdu, jdu se dívat nejdřív sem. Tady je širší okno, ale z jaký strany? Z týdle, kdybych kliknul na druhou stranu, tak mi to zase zabije. Tady chybí větev. Nebo je tam navíc. A tady by něco mohlo být. Jak to, že tady nic nevidím? To není dobrý. Ježíš, tamhle v prostředku. A... ještě žiju. Poslední chybu můžu udělat. Tady je něco čítnutýho. Tady něco. Tohle není hezký obrázek. Tady ty dva šutry. Tady občas něco bývá dole. Tady nějaká čára. Ale mezi těma šutrama vypadá, že nic není. Ale tady je to zarostlý. Tady jsou nějaký tři čáry. No a už mi zbývá jenom jedna. Nezbývá. Aha, už to mám dobrý. Tohle je hrozný. Tady to dělal někdo, kdo měl rád pixely, protože tady jsou rozdíly pixelovatý. Tady jsem skončil, tady je větvička. Tady ten pixel naštěstí tady je, ale občas to bývá chyba. Tady je větev, teda větev, lístek navíc. Občas to bývá ten rozdíl, ten pixel tam. Tady bude někde nějaký lísteček čouhat a nečouhat. To není dobrý, tenhle obrázek ne. Když mám nula životů. Tady zelený lísteček vykukuje úplně nesmysl. No, konec. A já věděl, no. To je naprosto přesně vidět, že ty rozdíly tam editovali různí lidi. Někdy je to úplně krásně, v obrovský rozdíly. Pěkně vidět. Jsem se dostal do půlky na první pokus, to docela jde. A jindy, jako třeba tady, jsou tam úplně miniaturní věcičky. A to by... tam ten člověk, který třeba odstraní celou loď z obrazu, by neudělal, že tady, to jsou opravdu asi 3 pixely, ten lísteček, co tam kouká. A taky v jednom obrázku jsem zjistil, že jsem nezjistil ten rozdíl. Tam je prostě místo, kde je prokazatelně ten rozdíl, ale já ho tam nevidím. Takže někdy, když už jsem nikde jinde je nenašel, tak jsem prostě kliknul do toho místa a on tam opravdu byl. To bych si asi musel udělat print screen a porovnat to, jestli tam opravdu je něco jinak, protože já tam nic jinak opravdu nevidím. A myslím si, že je to chyba. A nebo je ten rozdíl tak strašně mrňavej, což teda bych neřekl, ale možná, že ho nevidím. Takže znova, druhý pokus. Tak tohle by mělo být v pohodě, tady na začátku, tady mám času spoustu, že jo, tady dole bejvá rozdíl, tady bejvá nic, tady není, tady čára na tom. Na polštáři, delší obraz, tohle saháš nahoru, tady chybí spodek, mělo by všechno. To by mělo být jaký v klidu. Tohle občas hodinky, dobrý kroflík, ten tady má, takže ten se tentokrát nepoužije. Tady jsou nějaký černý věci, tady nějaký úhelník. A tady čára na ponku. Dynamity na stromě, s tomu si vždycky tak pomenovat, co mě první napadne a nepřemýšlet nad tím. Je důležité, že si to potom člověk zapamatuje, i když to pomenuje úplně nesmyslně, jako třeba v tom Pexesu. A hlavní, aby v tom byly rozdíly. A taky ideálně, aby to bylo krátký slovo, abych si ho dlouho nepřehrával v hlavě. Tenhle kouká na druhou stranu. Všechno, dobrý. Takže tam ten had, jak to doprčit, tohle je nejhorší, že člověk neví z jedné nebo z druhé strany, no tak už jsem zase zkazil. Že had je ten plameňák, že to není žádný had, ale důležitý je, že ho hrozně rychle rozliším a had jsou 3 písmena, rychlovka, ještě když si to nahlas řeknu, když to kdybych tam měl říkat plameňák, ještě si na to vzpomínat, co to vlastně je. Bylo horší, no a tady je to ještě horší, tady je okno navíc. Nahoře vidím komín. Tenhle obrázek nemám moc rád, tady je okno. Tady nic, tady něco ještě nahoře, bohužel není, takže teďka musím sem dovnitř. Tady mě to zprasí, mám takový pocit, tady něco chybí. Tohle, od jsem šáhnul úplně vedle a ještě mi to uznalo, naštěstí otočená hlava, ale tak mi to vyšlo.
Jak to, že jsou tady tyhle modrý? Já jsem se připojil, nebo co? Nebo to jsou jiný? Počkat, teď mě to úplně zmátlo. Chocholka, opice, hád, opice. Zebra. Bota, chocholka. Mejdlo, bota. Strom, mejdlo. Hád. Strom, to vím. Taky záleží, jestli já jedu zleva doprava, pak zprava doleva. Já tady nemůžu vysvětlovat. Jsem předtím jezdil z jedné strany, ale to zdržuje, i když je to potom přehlednější, nebo jak jsem to dělal. Zkrátka je potřeba jet tím nejkratším stylem, to pekseso, protože i ten pohyb ubírá na čase. Takže tady máme, tady jsem vždycky, tohleto jsem neviděl, to je jako neviditelný rozdíl. No, to je kříž na střeše, to je dobrý, ale tady je to takový naprd, protože tady to asi nedám úplně. Pokud to hned nevidím, tady auta, nějaký modrý bazén, což určitě není bazén, ale něco to je. No a teď jsem skončil. Jo, tady, to taky kolikrát nevidím. O kousíček zvednutá ta hladina. Je, tady ty kytky s těma bobulema. To je list. No, kdyby to byly jenom bobule, jenže oni se do toho motají listy. Tady je zase list, samozřejmě. Takže jdu dolů. Tenhle list, samej list tentokrát. A tady... Tady nevidím. Tohle bude špatný pokus. Nevidím. Nevidím, bohužel. Kousek menší bobule. No. Ale vypadá jako příšernost, ale celkem to docela i často jde, pokud nekliknu úplně vedle, to by mě mohlo uznat, ne, tohleto, sakra. Občas bývá bílej schod, taky, že tady je. Občas chybějí koule tady nahoře, tentokrát ne. Tohle bývá delší, to černý, taky nic. Tady ze spoda, taky nic, no, tak to bude asi horší. Tady je ta spojka, potom tady nahoře občas něco je, není. Jsou na mě zlí tentokrát, takže já nevím. No. To není dobrý. To je konec. Ježíš, už to vidím. Často, když to skončí, tak vidím, kde to je. No, tak to jsem se moc daleko nedostal. Musím použít lepší soustředění. Já jsem to udělal, já jsem se tak soustředil, až jsem tu hru vypnul. Já si to musím zase pauznout, přesunout v okno. Odpauznout a... Ne, ještě to druhý okno. To odevře 150 oken. Člověk, aby je musel zavírat všechny. Tak. No, takže tohle už známe. A těch obrázků je tam strašně moc, takže tohle je velká náhoda, že se objevil znova tenhle, který jsme měli minule. Tak tady jsou dveře, tady hrob. Vysoký dveře. A je to. Tak nahoře jsou dvě vlnky. Tady je nějaký výstupek. Tak a teďka co tady s tou hubou? Ne, tady má pihu. Tady má dvě čáry. Tohle bývá přehozený. Ano, je to přehozený přes sebe. A už to je, ano. Já se tady snažím. Tohle je úplně nejjednodušší obrázek, snad co existuje. Tady dvakrát. Peří. Chlupy na hlavě, nebo co to mají ptáci. Otevřený zobák a dvojitý peří. Tady komín. Tady občas bývá něco na téhle věži, tentokrát nic. Tady je podezřele prázdná střecha. Tady podezřele prázdná zeď, ale to je normální. Tady u té kytky chybí kytka, na mostě chybí okno. A tady je podezřelej prázdný prostor. Takže na okně vpravo. Tady jsou dvě desky. Nebo co to je? Tady je něco. Jinak tlustá ta noha.
Není tady otočený ten úchyt, ne, ale tady je rozpůlený šuplík. Tady jsou tečky na váze. No, jak to, že teďka je to dřevěný a předtím to bylo modrý. Kytka, mejdlo, zebra, kytka. Já jsem se nějak zasek. Strom. Chocholka, strom. Pták. Had. Opice. Bota. Had. Proč nic? Co to dělám? Zebra. Ta někde byla. Chocholka. Bota. Takhle se to nemá hrát. Mě vyděsilo to, jak to, když jsem v šestým. Jak to, že tam byly ty zelený minule? No nevím, no. Budu to muset analyzovat. Takže, co tady máme? Tady to je delší. Tady to je jinak. Nic, nic. Ale obrácená kazeta. A tahle kazeta nic. Aha, tak to je blbý, protože tady už jsem měl vyhrát. Tady u toho obrázku většinou, když jsem dojel dolů, tak už jsem měl vyřešeno. No. Takže tamhle nalevo vidím jasný čáry. Navíc tady ten obraz je useknutý, něco chybí na polštáři. A tady nic. Nohy. Něco s nohama. Jo, tady chybí noha. A tady je kulatá noha na zemi. Tak, tady střecha, tenhle obrázek taky nemám rád. Tady jsem vždycky něco neviděl. Tady u toho člověka. Buď tady chyběl řetěz, nebo tady ten stín, nebo něco. To je dvojitý ten pangate. Tady chybí roura. Chybí něco na koni, nebo někde. Tady okno, nebo co to je. Tak, jdeme pryč. Tamhle jasně je vidět čítovaná věž. Má tady okolo sebe tenhle ten obdélník. Takže vidím, že je to editovaný. Tak, tady občas chybí odraz. Tady střecha. Jsou nějaký dva komíny, ale ty jsou v pohodě. Tady okno chybí. A poslední věc. Tady ta bílý čelo baráku. Ježíš, tohle nemám rád, ale dá se tady trochu čítovat, už vidím dva číty. Jeden, druhý. No a jakmile jsou ty změny uvnitř té grafiky, tak tam už ty číty vidět nejsou. Jsou vidět jenom na té ploše okolo. No ani to mi nepomůže, tohle je obrácený ořech, nebo co to je? Ještě něco takhle narychlo tady vidět. Vypadá, že ne, takže musím nějak detailnějš a to asi mi nepomůže. A detailní analýzu tady není čas, takže tady jsem skončil, to vypadá. Větvička tady, já jsem to dal, dobrý. Tak další pexe jsou mejdlo, okno, obraz, pití, boty, srdce, hvězda, srdce, mejdlo. Srdce, tak takhle. Boty. Nebylo to tady? Nebylo. Tak to bylo tady. Já přemýšlím totiž nad tím a pak mi to nejde. Ono asi, jak jsem nevypnul tu hru a hrál jsem ji znova, tak tam vždycky ty barvy toho Pexisa zakrytýho jsou jiný, když se hraje další kolo. Ale když to člověk vždycky zapne, tak poprvé jsou asi vždycky stejný, proto mě to překvapilo. Že tam v prvním levelu, v prvním pexesu byly najednou zelený kostky. Tam mají být hnědý tyhle, jak byly teď. No, takže radši nad tím nepřemýšlet a normálně hrát. Tady zvonek chybí. Žebřík vlevo, potom nějaký kytky. Tady kytky. Ještě nějaký kytky, vypadá, že ne. Tady je něco jinak, tak to zaškrtnu. Tahle díra tady má být, ale tahle ne. A co dál?
A kytka přece jenom tady. Nějaká vytrhaná na druhé straně. Tak, tady už vidím tlustý sedák. Ale pojedu hezky tady od zhora. Tady je to přesvícený. Tady špricle na prd. A víc teda, ne na prd. Tady ten sedák tlustý. Míč na zemi vypadá v pohodě. A tady to je zkrácený. Ta modrá lajna. Ježiš, lidičky, tady budou mít otočený hlavy a plešky, už to vidím. Takže tenhle ten má čelenku, plešku, číslo má na straně. Nic tady asi. Tady občas bývá nacpaný úplně nový člověk. Vypadá, že ne. Koukají doleva, tenhle má taky plešku. Tenhle kouká doleva. Tenhle má jinak ruku. Tak, zadařilo se, a tohle už známe, 15. level. Takže tady zase to okno, podivu mi to opakujou, zase tahle střecha, tentokrát tady je ale nová věc, nastavená ta věžička, a je to, jdeme dál. Takže pexeso, bota, papouch, opice, zebra, papouch. Bota, papouch tam bylo. Chocholka, strom, mejdlo, had, zebra. No tak to už si nepamatuju. Opice, strom, chocholka, strom, opice, kytka, had, tak. Ale já mám nějak hrozně moc životů. To se moc často nestává. Tohle by taky mělo být jednoduchý. Tady vím všechno. Otázka, jestli to najdu. Hvězda nic. Tady chybí hvězda. Tady je podpis čítovaný. Tady není čárka. A tady je čít. Jasně viditelný čít. Kolem dokola. Tak, tamhle je podpis nahoře, na zdi. A tady nic, jo. Hodně pověšených flašek. Aha, takže tady to nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel, tady něco chybí. Tohle je spojený, to je v pořádku. Tohle, tady to není v pořádku. Tady něco chybí. A tady je další pixla modrá. Tak roh v obrazu, to je jasný, tam je nějaká příčka přes okno, ale ona je správně. Takže s tou problém nebude. Tady chybí hrnek, to je blbý vždycky, když tam něco chybí a já na tomhle obrázku a je to na tom druhým. Protože já na to nic musím zamířit. Lepší by bylo, kdyby tady to bylo a chybělo to na tom druhým. Že bych na to, co chybí, na ten hrnek zamířil krásně. Takhle, tady malá hruška a tady je podpis na obraze a ještě něco tady bude. Tady nějaká kytka navíc. Tak. Ježíš, tohle je nejhorší. Tak tady tráva navíc. Tady vždycky je to vidět ty rozdíly, jenže já je nestihnu najít. Když na to koukám přímo, tady to je takhle přes kytku, ještě v té kvalitě hrozný, no. Hrůza. Tady. Tam je nahoře asi nic, takže tam něco bude, to je mi jasný. Tohle chybí. Tady je něco. No to už bylo skoro po paměti. Tady jsem to přežil, zázrak. V okno, srdce. V obraz, v okno. Hvězda, okno, mejdlo, boty, obraz. Jak to? Ježíš, on je tady. Boty, obraz, dobrý. Pití, srdce. Okno, to bude jinde. Doprčic. Já to dal. Takový blbosti jsem tam dělal úplně nesmyslný. Tak rychle dál. Tady je
obrazovka jiná, tady něco červeného, co tam nemá být. Nůžky, myš, všechno v pohodě, tady natažená tiskárna nebo co, tady něco černého. A tady chybí příčka z té židle. Ježíš, zase tohle. Tečka tamhle napravo, dvojitá noha. Tečka napravo. Ještě něco, tady ty knížky teď tady nejsou, no, teď když si je pamatuju. Takže jedeme od zhora. Tady nějaký květináč. Dvě prázdný, nic. Tady zase půlka květináče, tady půlka knížky, doufám, že konec dobrý. Takových životů jsem měl snad jednou jenom. Tohle jsem mýval nerad, ale pak už jsem nějak ty rozdíly si zapamatoval. Celkem mi to šlo, takže teďka na tom skončím. Tady je nevyplněný koberec. Tady ta čárka, tady tentokrát bohužel je. A tady čtverečky. Dobrý, pryč, odsaď z těchto postelí. Motor. Sice mi to obrací oči, jak je to nakřivo, ale mělo by to být v pohodě tohleto. A tady poloviční dolar, nebo co to je. Nějaký železo, já tomu říkám dolar. Uzávěr, baterie tady není, ona není ani nahoře zajímavý. Na tom jsem jednou skončil. A tohle železo má být natažený dál, tak. Nárazník na černém autě. A tohle vypadá v pohodě. Tenhle ten znak je otočený samozřejmě. Třetí kolo, tady takhle schovaný. Tak a teďka jdu na lidi. Tenhle ten kouká na druhou stranu. Tady jsou tři v pohodě. To je blbý, tenhle chybí. Jo, je to všechno, to mě zachránilo, kdyby to nebylo všechno, už jsem nic neviděl. Tak, tady začne problém. Papouk, zebra, mejdlo, had, bota. Kytka, strom. Zebra. Kytka. O, bylo hodně toho bylo za sebou, takže to bylo jednoduchý. Ale jinak bych tady už začal končit teda. Strom je kratší. Taky nemám rád. Takový, tady nevidím jasný věci. Tady je linka pod střechou. A ty tady jsou přerušovaný ty chodníky vždycky. Tady ještě ten kytka. No, ty zase něco neuvidím, o čem vím. Jo, tady. Výklenek tam nebyl. Já se k tomu nemůžu vracet, co bych o tom chtěl říct, protože musím se soustředit na všechno další. Tady chybí železo. Tady vytažený prkno není. Tady je navíc železo. Hrnce, tady jsou všechny kytky ve okně, chybějí. Už tady bude poslední věc a to bude tadle. Tyhle ty motance. Ty jsou taky úplně nejhorší ze všeho. Jsou tady ty železní ornamenty, když tam jsou. Tady to bylo ještě v pohodě, ale křivý oko, oči zamlžený, něco na krku, tady chybí figurka úplně, tady chybí kůň. S tím taky nebývá problém. Tohle bývá jednoduchý, ale občas se tady zaseknu a něco nevidím. Takže tady vidím cheat, tohle je jasný. Tohle tady úplně chybí a tohle taky úplně chybí. Takže dobrý. Tentokrát to vyšlo. Ježiši Maria. Tamhle nahoře vidím. Tamhle je dvakrát velká díra, takže to vždycky znamená, že tam je nějaký problém. Dvakrát velká díra. Tohle tady vidím, že je opakovaně špatně vyretušovaný. Tohle tady přikreslený. Nemá přerušenou. Tuhle tu linku nemá. To kolikrát ani nevidím na té rybě přímo, že je to na ní vidět. Tohle je jasný domalovaný. A všechno, hele, zázrak zase. Mejdlo, hvězda, pití srdce, boty v okno. Boty v okno, tady. Kde to bylo? No to tady asi nebylo. Pití. No, jsem se nedostal na druhý řádek. No, zase kytky, ale tyhle docela jdou, když už se to člověk naučí. Tady je to dost vidět občas. Na rozdíl od těch reálných kytek.
Tohle je otočený zrcadlově, tady něco chybí. To už to mám. Jsem se nestihl ani rozjet. A je Egypt. Čudlík napravo. A Fous. Čudlík. Fous. Tady zásobník. Zásobník z AKčka, ten je v pohodě. Tady nějaký stín navíc. No. A je to. A jsem namydlenej. Já nevím. No jo, já jsem myslel, pod tím jsem koukal teďka na konci, ale věděl, že tam je někde tenhle ten lem, ale tentokrát mi to nedošlo. No. Tak, tady taky nic nevidím. Tady je střecha čítovaná. Tohle má výstaž na konec obrazu. A tohle je bílý přes celý. Tady jsem vždycky všechno věděl, co mi to dělají. Hory. Roh, no. Ty vado, málem jsem to nedal. No, tak tady na nástěnce vypadá, že všechno v pohodě. Tam je stín, vázy. Taky všechno. Hifi věž taky v pohodě. A tady ta noha. A tady něco. Víc novin, na podlaze zeleno, dobrý, je to za mnou. A známý obrázek, celkem jednoduchý, dole chybí baňka. Já nemůžu hledat správný slova, není čas. Tady je cheat. Tohle je další, díra, zrádná díra. Tentokrát jsem ji trefil. Tak tohle už vůbec nedám. Mejdlo, papouch. Ocholka, zebra, had, strom, opice, papouch. To přeskočilo. Had, opice, papouch. To bylo takhle, no to nestíhám. I kdyby mi to nepřeskočilo, tak bych to nestihl. Takže tady. Tady něco s těma písmenama, no, s písmenama ne, ale tady ta příčka. Potom tady to brano zavírá samo, je kratší. Tady kulatý roh. Teďka na autě tady ten... Už je konec. Zaoblenej... Zaoblenec. Tady tamhle máme zakulacenou palubku. To je tady. Potom něco s budíkama ne, ale tady chybí větrání. Tady ta čára, tam několikrát nachytala. Potom klíč v zapalování. Nebo teda klíč tam není. Čudlík, to je asi na zpátečku, nebo co to má být, nebo plyn tam prosvítá. Nahoře flaška, vlevo. Čudlík na zdi, takže nejdřív napravo, potom flaška, čudlík na zdi. Potom tady na tom něco chybí, vypadá, že ne. Takže tady ještě na kýbli, ne. A tady příčka, jo. A teďka se podívám sem, tady chybí flaška, dobrý. Pak bych šel teprve na ten prostředek. Kde to moc nebejvá, takže tady dole, hned vedle šipky, možná bude rozdíl, jo. Tak potom se podívám sem nahoru. Tady to vypadá všechno v pohodě. Jo, tady taky není nic zauzlevaný, ale tady nahoře není zub, tady chybí flaška, tady je příčka navíc. Nic, nevím, tady příčky chybějí. Dobrý, tohle je docela těžký obrázek. Tohle je nejhorší. Tak tady jsem... Game over. Růžová kytka. Tohle je tady navíc. To se nedá. Ještě s takovým krátkým časem, kdyby to přišlo někdy na začátku, tak ještě jo, ale... Srdce, okno, mejdlo, hvězda, pití, srdce, obraz... Naschval druhý srdce, no. Obraz... Srdce, obraz... No to už se nedá, tohleto. Aspoň já to nedám, teda.
Je to ještě dotykový, abych nemusel přejíždět tak daleko, tak možná, no, ale... Tady je další věc. Hodinky má, ale nemá tentokrát ten knoflík. Tady zase ty černé věci. Tady ta konvice nemá spodek. Nebo to asi nebude konvice, to bude nějaký jiný přístroj. Kdo ví, co to je. Prostě něco černého tam není. Tak na střechy se dívám a tady nevidím nic, což je blbý. Tady bude jaký krize. Tady chybí člověk. Tady příčka svislá. Co na autě, jo, takže na autě, na vlajce a teďka tady ty dešníky nebo slunečníky, dobrý. Ale by měl být v pohodě, i když ještě nic nevidím. Začínám se bát. Tady ten roh, tady ten prostředek, tady není okýnko. Tohle má být děravý. No a to je asi tak všechno. To je blbé, nebude něco s tím stromem. Támhle okno nahoře, no. Mě to děsí, že jsem tak daleko. Tak se bojím dopředu. Tady to je prodloužený. Tohle tady nemá být, tady to je nesmysl. Jinak nahoře vypadá, že už nic nebude, takže se podíváme dolů. Nesmysl a brzdič nějaký úplně jinde. Tak, tohle by jaký mělo jít. Tamhle v okno nemá příčku, ani vršek. To okno je dobrý. Tenhle nebude mít fousy, v pozdějších fázích nemá fousy, to není skoro vidět. Něco s nohou. A zadek má schovaný za pláštěm. Nebo za sukní, nebo co to je. Opice, kytka, had, chocholka, zebra, strom, mejdlo, chocholka, zebra, bota, papouch, had. To jsem si tipnul už jenom, že by, kdyby to vyšlo, tak potom bych to ještě možná stínul, ale nevyšlo to bohužel. Tady bývá větev, ta tady není, tady to kolo chybí, spodek, tady je příčka navíc, okno chybí, nemusím ani kontrolovat a tohle je moc nízko, nebo chybí taky spodek, no. No, tohle znám, ale já znám všechny obrázky. Ale někdy i tak nevím. Schovaný lístek a ještě jedna věc. Bohužel ji nevidím. Bude asi ten případ, kdy to neuvidím. Tady vidím cheat. Cheat mě zachránil. Rámeček okolo toho lístku. No tohle nemám rád. Tady mě zabije asi čas, protože to nestihnu. Nahoře nic nevidím a tam určitě něco je. Tak to je problém. To je problém. Tady kytka vevnitř a tady něco musí někde bejt. Krucinál. A to nevidím. Už to vidím. Vedle, do prčic, takhle trapně. Jsem ztratil život, tak to jsem to nemusel vidět. Já jsem nevěděl, kolik mám životu. Bohužel tady mě to nějak pořádně neupozorňuje, že už mi dochází úplně, že mám riskovat. No, to bych se musel podívat a to je zase ztráta času. Tady jsou dvě šňůry. Tohle má víc až nahoru. Tady to zase dělal nějaký pixel maniak. A tady na polštáři, no šílenost. Tohle nejde ani vidět. A jsem v posledním, no. A tohle je jeden z těch, který se dá udělat, ale já ho nedám. Tady rozdíl, tady vidím, lepší hledat ty plochy, vidím nějakou plochu, nebo černo, když hledám. Prčic, já to nevidím. Tady je to spojený, já jsem to dal. Už mi chybí jedna, tu už nemusím, protože mám život. Ale kdybych to dal, ale zase kdybych se trefil vedle, tak kde jsem to neviděl? Tamhle nahoře, no to už jsem přejel, to už bych jel tady dolů, to už bych neviděl stejně. Takže já jsem to dohrál na druhý pokus. Paráda. Jsem ani nečekal.
No, já jsem v tom nahrál teda asi 50 hodin, než to takhle dohraju na druhý pokus. Protože jinak to nejde. Jakmile nemáte v hlavě všech těch, já nevím, kolik je tam obrázků, tam jich je snad 200, bych řekl. Tak odhaduju, že jich tam 200. Tak jakmile je nemáte v hlavě, kde jsou ty rozdíly. A i tak, tak to prostě nejde. To hrajete 20 hodin, nebo kolik jsem to hrál, a pořád tam nacházíte nový a nový obrázky s novýma těma rozdílama, že jo. A nestačí, že vám tam přijde jednou, umřete na něm a ukáže vám to ty rozdíly, které si musíte zapamatovat. To nestačí, protože příště tam přijde po druhý, jak jsem říkal, a ty rozdíly tam budou jinde. No, takže vám musí přijít tak 10krát aspoň, abyste věděli všechny ty rozdíly. No. No a pak jsou tam ale ty obrázky jako ty kitky třeba. A to se prostě nedá. To se nedá zapamatovat, to musí člověk vidět. Můžu tak jako tušit, kde asi byl nějaký rozdíl, ale že tam chybí nebo je navíc pět kytek úplně stejných, to se nedá zapamatovat. Takže. Takže to člověk musí mít v hlavě. Ty, co se dají takhle zapamatovat, tak ty, jak jsem tady dělal, se dají odklikat. No a ty, co se nedají zapamatovat, tak tam možná člověk může tak jako tušit, kde co je. A hledat to hlavně musí, po každý. Když ten obrázek tam přijde po 20., tak po 20. musí hledat. No. Takže tady je zajímavé, že v téhle ukázce je takový ten rám ozdobný okolo té hry. A ve hře není. A podle mě je to ale tím, že to zasahuje do toho obrazu. Protože my jsme taky dělali takovouhle hru. A udělali jsme tam taky takový design, že trošku na jednom, v jednom rohu to zasahuje do obrazu. A je to problém potom při tom hraní. Protože to překraje kousek toho obrazu, který není vidět. A pak to vypadá, že na té jedné straně, kde je to odkrytý, ten obraz, že je to něco jiného než na té druhé, že je to ten rozdíl. Člověk na to klikne a pak, aha, on to rozdíl není, protože tam je to úplně stejný, akorát je to zakrytý tou grafikou jako tady v rohu. Kdyby to asi nevadilo, ta grafika byla tady symetrická v těch okýnkách, ty ornamenty, takže asi by ten problém nevznikl, ale každopádně jinak mě nenapadá, proč tenhle ornament nepoužili v té hře a ve hře je to jenom rovný okno. No, jak já dlouho to hraju? Hodinu. Abych si to dal ještě jednou, jen tak pro srandu králíkům. Uvidíme aspoň, jestli v prvním kole to Pexeso zase bude mít jinou barvu. Protože vždycky, já to vždycky hrál od začátku na Rotaxmame, když jsem hrál na rekord. Takže jsem to vlastně vždycky znova spustil a vždycky to první Pexeso bylo hnědý, dřevěný. Tak uvidíme. Třeba jsem měl předtím vidiny, jsem byl někde na konci, ani nevím. A myslel jsem si, že je to první Pexeso, tak uvidíme. Takže tady je podpěrka, kolečko chybí, tady je jiný spodek a sem v háji. Bude zase něco s tou židlí. Ne, tady. Tady je vykousnutý kousek stolu. No, tohle taky nemám tady moc rád. Tady jsou dvě čáry. ECčko. Tady chybí roh, tady je čára navíc. Ještě furt není konec. Tady je to nějaký celý neobkreslený. Tam byl jenom ten znak v prostředku. Je taky zajímavý, že téhle hry existuje několik verzí, několik dílů. Nějak nejde. Pomoc. Tady v tom není nic. Tady chybí tohle. Několik dílů a mají nový obrázky, ale některý recyklují z těch starých. Což je taková nuda, jako to bych teda, když mám novou hru, že jo, tak chci nový obrázky všechny. A ne tam použít úplně ty samý se stejnýma rozdílama. Ale pak je jeden díl a v tom to recykluje. Když to recykluje ty obrázky, tam jich je dost, který to opakuje z těch starších her.
ale tam to používá právě úplně nový rozdíly, který v těch minulých hrách nebyly. Což je docela peklo, protože člověk to má zapamatovaný, jak to má být, jaký rozdíly tam jsou. Teďka oni to jsou najednou úplně jiný. A nejhorší je, že když tenhle ten nový díl hraje dlouho člověk, chybí barák, stín je krátký a dál nevím. Vlastně bude něco chybět ještě na vodě, ne? Já nevím. Tak se naučí ty nový rozdíly, co jsou na tom jednom obrázku. A pak se ten jeden samej obrázek objeví, když jsem to říkal, ale zrovna na to mám šipku. No, jsou tady jiný pexesa barevný. Tak počkat. Mejdlo, boty, okno, mejdlo. Na schvál si to proto říkám nahlas, abych se mi to připomnělo. Srdce, okno, obraz, pití, srdce, no tak to už jsem v háji, ale jsem v prvním, takže to bych ještě mohl dát. Pití, obraz jsem říkal blbě, no. Tak jsem si to blbě zapamatoval, zase dělám úplně blbě. No, že v té nové hře si zapamatuju nový rozdíly v tom známém obrázku a pak hraju starou hru. A v tom chci hledat ty nový rozdíly a tam jsou ty starý, takže to hrozně mate. Takže nedoporučuju to hrát na přeskáčku. Já jsem to hrál vždycky většinou jenom jeden první díl, pak další, pak další, pak další. Tak to takhle všechno dohrál do konce. A všechno jsem teda po značným úsilí dohrál. Až na ty jedny, takový asi ty nejnovější, tu nejnovější hru, sakra, nevidím. Stín. Tu jsem nedohrál, protože tam má asi jenom 5 levelů nebo kolik. No, tam jsou 3 různé obtížnosti, nejlehčí má 5 levelů a tak. Další víc a víc, což by bylo v pohodě, tam jsem se dostal nakonec, jenže tam to vylosuje, tam je poslední, není těžší obrázek, ale tam je buď zrcadlově otočený obrázek, co se vůbec nedá. Tam jsem nenašel ani jeden rozdíl. A nebo jsou tam kamenuští papír a ještě jedna náhodná věc. Jak to, že tady nic nevidím? Vyšší stínítko. Co to má znamenat? No jo, další knížka, kdy to vím. No a ty náhodné věci podle mě jsou udělané v té nejnovější hře špatně, respektive podvodem, že na poprvé nikdy nemůžete vyhrát. Jsem to snad dohrál 15krát. A náhodně, protože to je hrozně rychlý ten kámenušky papír, náhodně jsem, to nemá smysl časovat, takže jsem náhodně mačkal a ani jednou jsem to nedal, jsem nevyhrál, pokaždý jsem prohrál, takže podle mě je to udělané tak, že ať to člověk vychytá, jak chce. Tak stejně poprvé vždycky na konci prohraje. Aby přihodil peníze a zkoušel to potom znova, a pak už to jde. No, jenže když se hraje na jeden rekord, na jeden kredit, tak to nejde. Podle mě tímhle způsobem dohrát, takže jediné, jak by to šlo dohrát, je zvolit si na konci ten zrcadlový rozdíl. A to se nedá. No, tohle je taky jeden z nejtěžších obrázků, tenhle ten styl. Kreslený, to taky nedám tady to úplně bez ztráty. Možná tady dokonce skončím. Navíc ty změny tady jsou takový miniaturní, třeba tady rozpůlený lísteček. Tady nějaká moc velká mezera. Obrácený list. Nejhorší, když oni obrátí jenom list. To znamená, že ten list tam je tak, jak byl, akorát, že je obrácený. Tohle zase bylo pod kytkou, to místo nad kytkou. No a to pak si toho člověk nemůže všimnout, to musí porovnávat opravdu očima. Tady to jsem si měl všimnout, že jo? Ta kytka tam vůbec nebyla, ale když je list místo takhle, je takhle, no tak to se těžko na první pohled pozná. No. Takže chocholka, zebra, opice, papouch, kytka, papouch, bota, mejdlo,
strom. Bota mejdlo, to bylo tady. Takže tohle bude takhle. Tady jsem si mohl dovolit ještě něco vysvětlovat, protože tady je času dost. Tam nechybí ve okně prkno. Tady pod tím nic nechybí, většinou chybí. Takhle, tady na záclon nějaký občas něco bejván, vypadá, že tentokrát ne, tady chybí noha. Tady jsou dvě věžičky místo jedný. Teďka na těch vzorech, to jsou nejhorší věci, kde jsou tady ty vzory, tady ještě díra. Ale všechno, že na vzory nedošlo nakonec. Tohle je zvláštní obrázek, protože tady vím všechno, ale často tady ztratím život, protože prostě něco nevidím. Díra chybí. Tohle to dokonce tady není rozdíl, tady taky ne, zajímavý, takže tady musí být, jo. Tohle jsem minule, když jsem to jednou hrál, neviděl. No a teď si ukážeme, že to zase nebudu vidět, no. Už jsem zase tady v tom, že nevidím ten rozdíl. I když vím, že tady všechny znám. Tady. No, tak tenhle nevím, teda jestli znám. Možná dokonce neznám. Je takový divný, nezapamatovatelný, takže... No a tady je třeba rozdíl tady v tom obrázku, jo. Tamhle je rozmazaný a tady je trošku nerozmazaný, jo. To vůbec není vidět, podle mě. Normální člověk to nemůže vidět, když to, mu to neukáže, až když pětkrát prohraje, že mu to tady zakroužkuje. Nebo když už je opravdu zoufalý a nic nevidí. Tady noha, bohužel noha tam je. Tady chybí ouško, pár pixelů, což mi připomnělo tady to ucho na zvětšený na tom ušáku. Zase tenhle obrázek, ten nemám rád. Zase na tom betonu skoro nic není. Tady je. Teďka všechno tady na tom vozejku. Tady je stín. Tady ta tečka, on má něco na ruce. Tady chybí příčka na kole. A je to hurá, pryč, odsaď. No, tak tohle jsme tady měli akorát s tou žlutou kytkou. Teďka je tady jiná kytka. Tady má být navíc, tady naopak má být vytrhaná, tady chybí žlutá. Tady by bylo takový peří, což tady není. Otočená brambora, nebo co to je. Tohle úplně chybí, no zase nevím, kam to mám zamířit, když to tady chybí, právě to by mělo být v obráceně. Tady to má být u mě, jak mám šipku, a chybě to má tam na tom druhém obrázku. Srdce, obraz, boty, srdce, boty. Okno, pití, srdce. Okno. To bylo jiný srdce? Nebylo. Tohle srdce. Hvězda, mejdlo, okno. Mejdlo. Tak teď jsem to typnul, protože jsem špatně zobrazil něco, co ještě tam nebylo. A vyšlo mi to. Tak nahoře střecha zase tam je. A zase tam není okno, takže ta střecha tady zase je. Tentokrát už si ale pamatuju, že tady bylo něco, což tady tentokrát není, takže je mi to k ničemu, ale tady chybí příčka. Tak černý okno tady má být, to je taky zmatečný, když tam jsou nalevo napravo dvě stejné věci a v jedným je rozdíl, to se pak blbě hledá, jo, blbě se to vidí. A tady nic nevidím teda tentokrát, no, tak tady budou zase jiný změny, sakra. A já je nevidím, to není dobrý. Já je nevidím. Ježíš, dole černo. Tak tam mi až oko nezajelo. Takže tady nahoře vidím čít. Medvědi. Většinou na hlavě, nebo... Jo, na hlavě mají něco. Ruku nemá. Na hlavě má všechno, ruku dobrý. Na hlavu má otočenou a tady má ruku pod dopisem. No, dneska mám málo životů, protože jsem se ani pořádně nesnažil, takže jenom dojedu. Kam dojedu? Tady je flag, tady je čára na pistoli, tady chybí vybrání, takový výkus, sečára, štvereček, to je všechno. Ježíš, zase tohleto, takovýhle otočený v obrazi, že si mám nakroutit hlavu. Otočený znak. Tohle to je v pohodě. Tohle taky v pohodě. A nebo v těch novějších hrách, nebo dalších, jsou zase třeba vyfocený ty samé věci občas v nějakém obrázku, ale z jiného úhlu, nebo trošku jinak. Což je taky zajímavý.
si to vyfotili víckrát, použili do jedné hry a pak když potřebovali obrázky na další díl, tak použili ještě ty druhý. Ale ono je i tady víc těch obrázků. A pak najednou koukám, ale tenhle obrázek znám, ale on je jiný. Obrácený ten. On je jiný a koukám, že ten obrázek je třeba ta fotka o trošku zvětšená, jsou tam jiný rozdíly. A tenhle ten taky nemám rád, je vždycky otočený, nějaký chlup někde. Tady to mývá dvě oči, bohužel tentokrát ne, tentokrát to nemá nic, co znám. Tady dole, dole kousek, no. No a tam je číslo. Takže je po mně. Ale 20. level taky jde. Tak to by bylo asi všechno. Je to taková zvláštní hra, kterou jsem nikdy předtím nehrál. Maximálně jsem ji spustil, zkusil jsem pár rozdílů a nebavilo mě to. Je to ošklivý, má to malý rozlišení. Ta muzika tady, já to mám teda hodně stlumený, ale nevím, tady vypadá, že jako nic moc, asi jo. Ale v jednom díle vím, že byla úplně příšerná, to ani nebyla muzika, to byly jenom pazvuky nějaký, jak když někdo, já nevím, řeže na nějaký přidřený cirkulárce a vyplý mu prout, nebo já nevím, co to bylo. To bylo úplně hrůzný. To nebyla ani hudba, to byly pazvuky. Ale tady k tomu hudbu nepotřebuju. No ale jako nelíbilo se mi to, ani mě to nebavilo, vždycky jsem si odehrál pár kol a nazdar. Jenže potom jsem přesáhnul nějak tu hranici toho, že se mi to nelíbí a nebaví mě to. A získal jsem jako pocit, že sakra, to přece musím se dostat dál, když právě když umřete a nevyplejtváte ty životy úplně nesmyslně klikáním náhodně někam a ukáže vám to teda ten, kde jsou ty rozdíly, tak si řeknu, je, no jo, tady to vlastně bylo, tamhle to vidím, no jo, tak příště už to budu vědět, tak si to dám ještě jedno a příště budu vědět, no jo. Jenže příště tam jsou zase jiný obrázky, že jo, že by vám to nalosovalo zrovna ten, co jste se naučili, to, jak říkám, musíte hrát 20 hodin. No a pak to pokračovalo stejně, zase jiný obrázky, zase nevím, už sakra, kde je ten rozdíl, no, tak mi to ukažte. Aha, tady, no, to už příště budu vidět, tak si to dám ještě jednou. A zase jiný obrázky. No a takhle to šlo furt dokola. No a až jsem stoupal s těma bodama, stoupal, až jsem si říkal, ale já bych to mohl dohrát, no tak se budu snažit to dohrát, no. No a to znamenalo hrát to tak dlouho, než to všechny ty obrázky prostřídá. No a pak už jsem třeba hodně věděl, hodně si pamatoval a teď mi tam flákli, jsem byl třeba, nevím, v 30. levelu a flákli mi tam nějaký, který jsem do té doby vůbec neviděl. No zase konec. No a potom ještě zrada na tom konci, že jo, samozřejmě, jak jsem říkal, že to tam losuje asi z 5 obrázků, ale úplně jiných, který tam do té doby nejsou, ty jsou jenom na konci a hrozně složitý. Tak to je taky, tam se to dá ale udělat tak, že právě si našetřím hodně životů, pokud mi to vyjde, pokud a většinou ani teď bych to nedohrál, kdyby mi to nenalosovalo nějaký normální obrázky, jako mi to nalosovalo. Kdyby mi to tam hodilo párkrát nějaký jiný kytky, nebo takový ptáky na drátech, to se ani nedá dojet do konce, když hledám ty rozdíly. Nedá se to stihnout. Natož, abych si všech rozdílů všimnul, tak bych to v životě nedohrál. Takže taky člověk musí mít štěstí, že mu to tam nahází nějaký normální obrázky. Že si může našetřit ty životy, dojede do toho posledního kola a tam, i když to netrefí všechno, nenajde, tak sice ztratí ty životy, ale ještě přežije a tím to dohraje. Takže tím to jde. Potom ještě v jednom, nevím, jestli to bylo v tomhle dílu, ale v jednom, na konci, byly taky takhle složitý obrázky, možná dokonce ty samý, oni se tam používají víckrát. Ale jeden z těch obrázků bylo, vím, že jeden tam byl ještě čínský znaky, to úplně šílenost, to se taky pořádně nedá. Ale pak tam bylo jedno a to byly normálně naše znaky, písmena, abeceda, na bílém pozadí. A to se dalo udělat i na poprvé, i když jsem to předtím neviděl, nebo jsem na to měl štěstí. Takže jsem si toho všimnul a tím pádem jsem to dohrál. Takže, protože ono trénovat ty poslední obrázky, tím způsobem, že se to 10 hodin snažím dohrát, až se mi to za 10 hodin povede,
tak vyzkoušet jeden obrázek z konce a pak zase 10 hodin to zkoušet dohrát a pak zase zkusit jiný obrázek z konce jednou. To jako není dobrá strategie. A taky je možný se to naučit tak, že si v tom emulátoru, že uložím pozici před tím posledním levelem a pak budu hrát ten poslední level tak dlouho, abych se ho pořádně naučil, ty obrázky, ty poslední, co to losuje. No ale stejně oni jsou tak složitý, že se to podle mě jen tak naučit nedá. A spíš je lepší se spolehnout na to, že to tam vylosuje nějaký, který jakž takž se dá, jako ten, co to vylosovalo mě teďka. To byla to, ta mozaika taková, takže tam jakž takž se to dá ještě. Tam, když člověk kouká, tak jako periferně, tak vidí, že když je někde moc velký černý flek, takže tam většinou něco chybí. A nebo když je tam jednobarevný flek zase, takže taky je tam nějaký rozdíl. Že to většinou pomůže. No. Ale u těch čínských znaků, kde třeba ten čínský znak je jenom vodorovně otočený, tak to se nedá vidět. Kor za ten krátký čas. To bych opravdu musel projet znak po znaku a mít na to pětkrát takový čas, pak by to šlo. Ale takhle narychlo ne. Když to u těch ploch nebo u toho černého místa je vidět, že tam asi něco mělo být. Tak se podívám tam, zkontroluji s druhým obrázkem a vidím, no, jestli jo nebo ne, většinou jo. Takže to byla hra New Hidden Catch. Nevím, jestli bych to doporučil. Určitě bych tomu nedával hodnocení super hra, protože to není super hra. Ale je to hra, ve které jsem nahrál nejvíc hodin za posledních několik let. Vůbec nechápu, jak to a proč. Ale asi z toho důvodu, jak jsem tady vysvětlil. A varuju před tím to zkoušet, protože jestli vás to chytne jako mě, tak teda nevím. Pámbu s váma. Protože nevím, jak mě může bavit hra, která není hezká a není ani dobrá a je taková zlá a přímo je vošklivá přímo, to rozlišení. Jo. A to tady ten obrázek třeba ještě jde, nebo ty, co jsme viděli, ale občas jsou tam úplně změti, že to je bordel úplně vošklivý. Já ani nechápu, já nevím, jestli ty fotky ještě vyvolávaly z filmu a nějak se jim to nepovedlo, nebo co. Hrůza. Někdy. No každopádně, ale byl to takový dobrý relax a docela mi to chybí, že vždycky jsem dokončil práci, jo, jsem si řekl, no tak paráda, tak teď si dám 1, 2, 3, 10 partíček tady toho. Super. No, jenže už jsem všechny dohrál, kromě těch nejnovějších, kde je ten podvod na konci. No, tak tím jsem skončil. No. Tak aspoň tady. Ale možná si tuhle hru ještě zahraju jednou, protože možná budu dělat takový experiment, takže uvidíme. Takže příště u něčeho dalšího.